Oslavy Dne obce v Žarošicích pojali velkolepě. Hřiště u základní školy se zaplnilo stany, stánky a návštěvníky a všichni byli natěšeni na velkolepou událost. Na hřiště přicházely zástupy a davy krojovaných. Pane starosto, teď momentálně se tady koná úžasná událost v Žarošicích, takže co jste tady za obec připravili? Připravili jsme nový rekord. Zapsali jsme se do Guinnessovy knihy rekordů tím, že jsme zatančili Moravskou besedu. Bylo tady 483 krojovaných tančících. Pane starosto, jak vznikl vůbec ten nápad uspořádat to, že je tady tolik tanečníků a že se tady uskutečňuje tady ten rekord? Před 3 lety jsme měli 700. výročí první písemné zmínky o obci Žarošice a při té příležitosti jsme zatančili Moravskou besedu. No a těsně před vypuknutím akce manželku napadlo, jaký je vlastně rekord na tohleto. No a to dalo další téma, že jsme se na to začali připravovat a chystat. Čtyřista 83 krojovaných tanečníků z celkem 28 obcí, 60 kolonek na hřišti a 240 tanečních párů. Z toho jen 18 kolonek bylo místních krojovaných nadšenců. Před 3 lety se sešlo 22 tanečních kolonek a díky manželům Kacerovým se povedlo rekord překonat. Nad konečným součtem dohlížel prezident Muzea rekordů v Pelhřimově, pan Miroslav Marek. Ten dosavadní rekord, co se týče Moravské besedy, byl 216 tanečníků. Tady, i kdybychom to vynásobili krát 2, tak to bylo víc. Celkem 483 tančících tuhle nádheru, všichni krojovaní. Mě úplně buší srdce jakoby z té krásy, jo. Takže já Žarošicím blahopřeju a těším se, že v nové české knize rekordů budou velkým písmem a s velikými obrazy. Kde je trn? Kde je trn? Chodila jsem po háječku, trhala jsem trnavičku, já mám v levé noze trnaviček, já mám v levé noze trnaviček. Co všechno jste připravili dál, kromě tohoto rekordu? Ono to teďka bude znít divně, ale manželka napsala knížku Císařské hory v Žarošicích. Já jsem mi s ní trošku pomáhal, ale je to čistě její dílo, takže ona má veškeré zásluhy a tu budeme kolem 5. hodiny křtít. Kromě stánků, které tady jsou samozřejmě na občerstvení, nějaký farmářský jarmark a řemeslný jarmark, tak bude hrát cymbálka, teďka už vlastně začala a od 8 hodin bude ještě dechová hudba. Cymbálka jsou mladí z Čejče a dechová hudba Sobuláci. Vy vedete i dětský kroužek. Můžete představit dětský kroužek nebo čemu se v Žarošicích tady věnujete? Vedeme dětský folklorní soubor Laštovenka. Už 15. rok si myslím, už 15 let to je a vedeme děti od 3 let až do 15 k tradicím, k tancím, k zpěvům. Kolik máte celkem členů? Teď momentálně máme kolem 20, momentálně trošku nouze, hlavně malých kluků, ale měli jsme časy, kde jsme měli 40 a víc. Jo, tak možná všichni ty mladí tady prošli Laštovenkou. Ztratila jsem pana pasku, po svídě hledat vašku. Ztratila jsem pana pasku, po svídě hledat zas. Ztratila jsem pana pasku, po svídě hledat vašku. Ztratila jsem pana pasku, po svídě hledat zas.
Nejstarším tanečníkem byl 76letý pan Josef Strmiska, který se folkloru a tančení besedy věnuje již od malička. Můžete třeba poradit ostatním, jak na to, abyste si tady v 76 mohli zatančit besedu? Tak do covidu jsem ještě hrával fotbal, samozřejmě se starýma pánama, ale pořád jsem se nějak udržoval. Po covidu už to tak jako přestalo. No a potom už byla taková toto, protože máme ještě vinici, samozřejmě máme různých ještě aktivit, protože chodíme do kroužku už 10 let nebo 13 let, zpíváme v mužském sboru Žarošané. Takže my se tam pořád udržujeme a pořád na všechny slavnosti, které jsou tady v okolí, to znamená košty a já nevím, hody a takové ty věci, tak všechno, nebo narozeniny, které si nás pozvou, takže my za jídlo v podstatě jako chodíme. Vy máte tady úžasnou základnu, že neuvěřitelné, že jste z domácích sestavili 18 kolonek. Jak se vám podařilo udržet tady ten folklor? Na tom minulém tančení tady bylo 10 kolonek a my jsme si řekli, že jako je to velké číslo, krásné číslo, ale zkusili jsme zapojit i další a oni nás podpořili. Jsme rádi, že je tady tolik lidí, kteří jsou ochotní to natrénovat a obléct se do kroje a zatančit si to.